jsme ve výstavní síni divadla Karla Pipicha v Chrudimi a vidíme, že začíná svátek chrudimských modelářů a nejenom chrudimských, ale i těch okolních. Takže co se tady vlastně bude dít? Ano, je to pravda, začíná již pořadí osmá výstava chrudimských modelářů v Chrudimi. Tady v divadle jsme vlastně po sedmé a letos bude výstava rozšířena o výstavní síň a o kavárnu divadla, která je o patroníž. Ve výstavní síni, kde jsou diváci zvyklí na naši výstavu, tak bude umístěno kolejiště H0, které vlastně svou plochou zabírá celou výstavní síň. Zde můžou vidět provoz tak, jak probíhal na železničních tratích v 90. letech minulého století. A jenom tak pro zajímavost, délka kolejí zde je přes 100 metrů. Na co by se návštěvníci měli zaměřit a co by měli vidět, co se jen tak nevidí? No, unikátem už je jenom ta výstava samotná, protože vidět kolejiště takových rozměrů, tak to je v České republice pro veřejnost málo kdy k vidění. Ano, je to tak. Kolejiště vlastně TT, které je v kavárně, jsou další dva díly, které představují skrytou smyčku, která umožňuje manipulaci souprav na konci tratě, vlastně, že se nemusí odpojovat lokomotiva, vlak se tam automaticky otočí. A na kolejišti H0 jsou k vidění vlastně stanice a zastávky s Chrudimi. Můžou zde poprvé návštěvníci vidět zastávku u Řetice. Je zde vidět nádraží Chrudim město i s přilehlou tratí směrem na Chrudim a Hřmanův městec, kde návštěvníci určitě poznají hřiště v městském parku, bývalou vojenskou opravnu. A ty trpělivější určitě si počkají, až se zakouří z komína bývalé sodovkárny. Od kdy do kdy je výstava otevřena? Výstava je otevřena od pátku 24. ledna do neděle 26. ledna a potom další víkend, tedy od pátku 31. ledna do neděle 2. února a vždy od 9 do 17 hodin.